Ano, jsem připraven a zdravím vás od mikrofonu dvojky. Víte, vždycky, když vidím mého dnešního hosta, aniž by ještě promluvila, tak mám pocit, ano, tímhle uhrančivým nádherným pohledem, že mě nabíjí energii. Já totiž mám radost, když potkám někoho, kdo dělá svoji práci na 150%. Já to prostě miluju a na 150%, takže tím třeba i trošku štve svoje okolí, jaké je perfekcionalista a to se mi na ní líbí. Abych ji popsal přesněji, ona působí dojmem lokomotivy, která tahne desítky vagónů a ještě se u toho usmívá a rozdává radost. No? měla po kom podědit. Mým dnešním hostem je herečka Simona Stašová. Simona Stašová si právě nalila mlíčko do svého kafička. Udělala si tady tu správnou dopolední pohodu. Krásné, dobré dopoledne. Vítej lokomotivo. Děkuji a všechny vás zdravím. Krásný den. Hmm. To přirovnání, které jsem užil před mnou chvílí na začátku blízkých setkání, já to tak vidím. Lokomotiva, která tahne ohromnou silou ten vlak a je jedno, jestli je to filmový natáčení, které je divadelní představení, ať, ať je to rodina. Hmm. Jede, ta, ta, ta máma, která to všechno objímá, funguje to, ale dovede být i rázná, aby to fungovalo. Podívej se, já jsem měla od koho se učit. Já si sundám teďko tu roušku, roušku protože já mám certifikát, ano. už jsem dvakrát očkovaná, ano. mám sebou certifikát, to jenom, aby bylo jasný. A navíc, tak... promiň, vy, kdo sledujete naše povídání, naše blízká setkání na internetu, máte nárok vidět Simonu Staševou celou. Děkuji. Proto já si ten nahubek raději nechám, jsem jenom po prvním očkování zatím. Ale promiň, skočili jsme do toho. Lokomotiva. Podívej se, já vždycky jsem říkala, že e, můj táta a moje máma jsou dvě lokomotivy, ale které jedou po stejné koleji a trochu proti sobě. <laughs> A já jsem takovej ten vlečňák, co je i za tátou, i za mámou. A nikdy jsem si nestěžovala. Ale samozřejmě, jak stárne člověk, jak si uvědomuje vlastně, že je potřeba té energie, že to je strašně v životě potřeba, tak jsem to někde od nich načuchala. Hmm. Takže já opravdu, jako by se dalo říct, to, co ty nazýváš lokomotivou ve mně, je vlastně odkoukaný a převzatý od mých rodičů. Hmm. Jak to člověk bere a to je ohromný štěstí a teď samozřejmě nemám na mysli to, že maminka je slavná herečka, národe milovaná, tak měla úžasný narozeniny, ale jak je to štěstí mít maminku, vlastně i tátu maminku, který je 90 a v plný síle pálí to. Lokomotivou zůstala a nestala se tím vlečňákem, který bys musela tahnout za sebou. No, je to neuvěřitelný. Já pořád si říkám, že někde bych si měla vzít vodní nějaký mostr, protože dlouhověkost je krásná věc, ale jenom, když je člověk v takovýchhle hmm. síle a když mu to takhle pálí, jako tý má mě. A někde jsem si ve svých letech už řekla, že to, co jsem třeba někdy si říkala, Ježíš, Mantevo na to přehání, já musím jí poslouchat, já musím dělat tohle a tohle a tohle. A dneska si najednou uvědomuju, že eh, to je právě ten motor její, kdy ona vlastně na všechny ostatní lidi kolem dává tu svoji sílu a ty lidi nemají jinou šanci, než vlastně reagovat. A je to, je to dalo by se říct, jako návod na dobrou dlouhověkost. Musí člověka bavit život. Samozřejmě baví tě život, když jsi zdravý. Mm -hmm. Hejbat se, pořád se něco učit, protože mozek je sval. To se nedá nic dělat. To je jako když prostě nebudeme chodit, tak nám budou atrofovat svaly na nohou, a když se nebudeme nic učit, tak nám bude to atrofovat v hlavě. A to je to, co vlastně já dneska si říkám. Jo, vezmu si s mámi příklad, a i když někdy je to, jak bych řekla, je to přes, že vlastně e, v tom dobrým slova smyslu přes, protože když žiju s tou mámou tak dlouho a ta energie je na mě pořád takhle valená, tak pochopitelně někde musím já uhnout a couvnout. No a dneska si říkám, dobře, já to budu dělat podobně a třeba se dožiju taky takovýhleho věku, jako má ta máma v té plné síle. Já už se těším, až ti vystrojíme tady u nás v rozhlase tvoje devadesátiny. To je... A to ti ale přijde blahopřát tvoje mamča, věřím tomu. Simona Stašová je dneska tady na dvojce v Blízkých setkáních. Přenesli jsme se do sluné Itálie a to nejen díky této písni, ale díky tomu, že hostem Blízkých setkání je dneska Simona Stašová. Simčo, co mají Italové co nemáme my Češi? Co bychom se mohli učit? A člověk jako načuchne, jenom když je tam i na prodloužený víkend a řekne si, hele, tady prostě ta energie je. Co my Češi nemáme? My toho máme hodně společného, bych řekl. Jo? Máme toho hodně společného. Máme společný humor. Oni mají taky. Oni si umějí sami ze sebe udělat srandu. A oni jsou trošku víc prošlený tím mořem a prosluněný sluncem. Oni žijou víc venku přes celý rok. Mm -hmm. A to, co my máme dobrýho v sobě, oni to mají mnohonásobně znásobený. To znamená, oni jsou přátelský nesmírně přátelský lidi. Když někoho potkáš na ulici a zeptáš se ho na něco, on řekne, počkej, tak já tě tam doprovodím. Jo, že není to národ studený. To máme všechno v sobě. A to, co se mně na Italech líbí, že to, co se nám na nás líbí a to, proč jsme rádi Češi, tak oni to mají zmnohonásobený. Jsou to kamarádi, eh, mají opravdu jako, eh, umějí řvat smíchy, no tak samozřejmě gesta a, eh, a jsou to lidi, jak bych řekla, eh, pohostiný, mm -hmm. i když tě neznají. Já tam jsem nikdo, já eh, si tam jdu povídat s řezníkem, eh, s pekařem a jenom to, jak já s nima mluvím a jakou energii a fluidum na ně hodím, tak tak oni se mnou mluvěj dál. A pak i když jim třeba, já nem, když jsem tam třeba 14 dní a řeknu jim, že jsem herečka, tak je, yeah, to není možný. A hned si mě vygooglujou samozřejmě tím pádem, jako trošku by se dal říct, že mě leknou. Jo. Jo, jo, jakože my jsme mysleli, že jsi taková obyčejná jako my. Jo, jo, tak to je pěkný, ale prostě ty dobré vlastnosti, co my máme, tak mají znásobený a to se mně na nich strašně líbí. Počkej, já to bych řekl, že my Češi jsme spíš takový jako studený čumáci, že to, co mají ty Italové, že se dokážou bavit a otevřít, že třeba i v hledišti jako bych to cítil, že Čech, než se k němu dostaneš, jako, k ne. než ho získáš, nemáš ten pocit? Nemám. Fakt, jo, já to je mám úžasný. pocit, že ne, já mám pocit, a třeba jak hraju monodrama Charlie Valentine mm -hmm. a neustále komunikuju s lidma. Vůbec totiž to není na tom, jestli ty lidi jsou dobrý nebo špatný, jak se někde říká a holanděni, vždycky to záleží na tom, jaká jsem já na tom jevišti. Jestli já jsem schopná ten večer ty lidi natolik zaujmout, že prostě oni jsou na mě napojený na mý vlně a že se smějou se mnou, pláčou se mnou a musím říct, že e, já jsem díky tomuhle tomu monodramatu vlastně e, Čechy poznala daleko víc ještě, než e, by se dalo říct jako díky kamarádům mm -hmm. a díky tomu, co vlastně jak člověk Čechy vnímá, tak já jsem nejvíc poznala Čechy za... E, v představení Shirley Valentine. A je to nádherný, je to, je to um, Češi se chtějí bavit, chtějí být uh, ponaučený. Jo, to vidím uh, na některých těch uh, momentech a pasážích, že uh, zapřemýšlej se mnou, protože já jsem vždycky jsem vtažená do takového trychtýře a vždycky mám takovou tu bublinu okolo sebe a v uh, Tahnuje, vlastně jsme jedna, jednen, jeden organismus. Jsme skutečně na tom jevišti a hledišti, já jsem sama v, na jevišti, jich je třeba 500, a my jsme jeden pulzující organismus. Já jsem strašně ráda, Čech. To jsem rád, že to zní na Já českého jsem hrozně rozvazu. pyšná na to, že jsem Čech a nechtěla bych, dneska už bych nechtěla žít nikde jinde a jenom, jenom bych chtěla vždycky sem tam do té Itálie ještě si, jako by se dalo říct, znásobit to pěkný, co je na nás Češiš. No ale pozor, to není jako, že jdeš do Itálie, pořád si u nás doma v Unii. Rozumíš tomu? Mladí už to takhle říkají. Pro mladý už jako je to unie, to, je to my už se asi nenaučíme. Jo, to je pravda, to, že to, že jsme kdysi vávejc překročili hranice někde, kde ty hranice nebyly, jako bylo třeba, já nevím, mezi Švýcarskem a Francií a my jsme najednou říkali, je, ja, hele, teď jsme ve Švýcarsku a Jasně. teď jsme ve Francii a řvali jsme smíchy, protože u nás to nebylo možné no, samozřejmě. Tak dneska je to krásný, že člověk může, ale... E, Pochopitelně, že třeba já nevím s Portugalskem, který je daleko dál, uh -huh. tak nevím, jaký jsou portugalci. Jo, že určitě máme tady nějaký, já, já znám Švédy. Mám, mám rodinu ve Švédsku, mám tam tetu. Tak tam samozřejmě mám tam bratrance. Takže samozřejmě, že znám Švédy. A ty jsou studený. Yeah. Švédové jsou, je to taky samozřejmě pod nebím? Jo, to je pravda, je to pod nebím a ty jsou trošku, jako by se dalo ty si chráňej e, to svoje soukromí. Hmm. A my si to soukromí moc nechráníme a to je na nás pěkné. <laughs> ano, posloucháte vlastenecké vysílání Českého rozhlasu, Simona Stašová, a my Češi jsme piští na to, že máme svoji Simonu, máme svoji Bohdelku a měli jsme Karla Gota. Víš, co by mě zajímalo, co já si nedokážu představit a když jsi mluvila o tom, jak obejmeš všechny ty diváky, když přijedeš někam do kulturáku, do divadla, pro mě je fascinující jedna chvíle. Já když tam jedu třeba se svojí talk show, tak mám tři, čtyři hosty a řeknu si, když dneska já nemám dobrou náladu, tak je pobaví ten druhý nebo ta zpěvačka zaujme. Jak je to pocit, když přijedeš do někam, na plakátě vidíš Shirley Valentine Simona Stašová, vstupenka, já nevím, 390 korun, Teď se na tebe vypraví manželé, který tě znají z televize a řeknou si tak, jako co ta Stašová ukáže. A těch lidí je tam 600. Ty sedíš v šatně, je za pět minut sedm a tam je 600 lidí, kteří dali 390 korun a těší se na úžasnou Stašovou, kterou znají z televize. V tu chvíli bych se v té šatně zbláznil. Ano, já vím přesně, na co se ptáš. Ta, ta a... zodpovědnost. Mm -hmm. Tu mm -hmm. loďku jsi vybudovala, můžeš si za to sama. A teď jako. Mm -hmm. No, je to takhle. Já uh, mám jedno moto v životě profesním. Těžko na cvičišti, lehko na bojišti. Takže všecko tohle, co ty říkáš, aby mě to nepopadlo. No. Tak já musím být v sobě absolutně jistá. Že se něco může stát. A taky se stane. To je jiná věc, ale já nesmím mít na to jeviště s tím, že by se to stát mohlo. Já musím být natolik jistá sama v sobě, a tu jistotu já dělám tak, že vlastně třeba. Mluvili jsme o Shirley Valentine. To je v podstatě moje největší role, jakou kdy v životě jsem hrála a budu hrát, protože tříhodinový představení je sama je nemožný už trhnout. Už to nemůžu jako, jak, už, to ne, u, už to nemůžu, nemůžu být lepší nebo nemůžu, nemůžu to trh, takzvaně trhnout. Ale e, já jsem to třeba zkoušela půl roku, ale půl roku jsem nevzala, ani bych nešla k tobě do rádia, nic. Já jsem se absolutně soustředila jenom na, to, na, na, na text. Text znamená, že já, když bys mě teďko řekl, prosím tebe, řekni mi kousek, tak nejsem toho schopná, Protože ono je to psychofyzické eh, jednání. To znamená, že když se podívám tady na tu paní v první řadě, ráda si dám skleničku vína, na druhou se podívám, když vařím. Ne, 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 jenom tak ucucávám, než se udělá večeře. Takhle já, jsem s Jirkou, jsem s panem Kaločem, uh -huh. jsem udělala prostě představení půl roku 8 hodin denně. A to je to strašně důležité, že takhle já vlastně přistupuju ke každý hře, jakože teď jsme například s Láďou Frejem udělali nádherný představení. Bože můj, jmenuje se to Na zlatém jezeře. Teď budeme mít 23. června konečně premiéru v divadle ABC a před námi to hrál Henry Fonda s Catherine Hepburn. Laťka celkem vysoko. Laťka nepřeskočitelná. Jenomže oni to hráli ve filmu, ale původně je to divadelní hra. A já teď, co byla vlastně, co byl koronavirus, tak ta poctivost toho, že prostě my se scházíme jednou za deset dní s tím Láďou Frejem, mně se nechce, ale jedu k němu a my mydlíme ten text, aby ten Láďa ve 80 letech to nezapomněl a abych já mu byla tím perfektním partnerem, že kdyby náhodou on zapomněl, já vím přesně, kde jsme a můžu mu to tam střelit. Tak to je prostě ta... Já to skončím tím, že vlastně poctivost na tom cvičišti je potom vítězství na tom bojišti a to je před lidma protože lidi nezajímá nic jiného než chtějí geniální výkon Milí studenti hradství, pište si, pište si, zlatá slova a tesat je. mimochodem o té inscenaci si ještě budeme povídat, protože náhoda tomu chtěla, že Láďa Frey byl hostem blízkých setkání minulý týden. Krásně si vás, já si vás beru postupně. No to je Simona Stašová, Jaromír Nohovica tady u nás na dvojce a já no, ani nemusím doufat, že tahle ta hodinka je pro vás příjemná, protože to je, já jsem říkal, nabíječka, jsme strčeni v nabíječce. Mm -hmm. Simony Stašové, ty si to možná ani neuvědomuješ, tu energii, kterou rozdáváš. Co dává energii? tobě. Jsi taky, jak to říct hezky česky, si taky chcíplá někdy, že prostě přijdeš, máš toho opravdu pokrk, padneš, vemeš si župan a zalezeš si ale s dvojkou vína do rohu, nebo co děláš, když takhle vypneš? Taky, samozřejmě, tak třeba strávím celý den v pyžamu a využiju to tak, že si ráda čtu. Mm -hmm. Já mám fantastické knížky, jo. Teďko za tu dobu, co byl koronavirus, tak jsem toho přečetla víc než dřív, dejme tomu za dva roky, jo. Alenu Mornsteinovou. A já si to, já, já dokonce mám ti musím říct, že já si to musím i psát. Jo, já jsem přečetla nádhernou knížku. Marta Šadová, Stali, Stalinova dcera. Aha. <laughs> fantazie. Všecko o té Alulilie Lvoví. Ona se jmenuje nějak, jmenuje se to Život Světlany Alilujevové. A je to strašně zajímavý Stalinova dcera. Jak ona na tom byla, jak ona s ním nesouhlasila. No tam je, tam jde celá historie, je to strašně zajímavé. Promiň, jak na to narazíš na takovou knížku? Jako to jdeš v knížku to si nemohla někdo ti doporučit nebo to někde no. čteš? Jak na to přijdeš? Já vždycky přijdu do svého oblíbeného knihkupectví a tam řeknu, dejte mi něco, bez čeho nemůžu žít. A oni mi to vždycky dají. A oni vědí, ano, tak se pozná, jak se vždycky říká v reklamě, dobrý knihkupec. Ano, dobrý knihkupec, přesně, já už tam mám komínky, takže jednou za ty tři neděle, za měsíc. Mám doma těch komínků víc, hmm. samozřejmě, a vždycky na co já mám chuť. A můžu teda geniální knížku Karin Lednická, šikmý kostel. Jsou to, je to, já, já jsem teďko na ty češky trošičku to, protože prostě docela ráda mám, když někdo píše česky a není to, není to přeložený. Aha, jasně. jasně. Jo? A ten šikmý kostel, to je nádherná, to je sága přečtěte si to, nebudu to dál, nebudu tomu dávat dál reklamu, přečtěte si to. Čteš knížky jako herečka, že už to vidíš filmově, nebo když Stalinova dcera, neříkáš si holka, to by se dobře hrálo, jako, to by se dobře si tímhle postiže, Já i v knížkách hledám inspiraci právě pro zajímavé figury. Díky knížkám a díky postavám v, kniž, v knížce. Dokonce vždycky, když si já přečtu knihu a potom to třeba vidím sfilmovaný, tak já jsem to měla v hlavě daleko líp natočený, než mi to potom třeba natočil, i dejme tomu i Spielberg. <laughs> já jsem měla daleko lepší film v hlavě. Kniha je neuvěřitelná. To je knížky jsou něco, co vlastně je člověk sám se sebou a je v příběhu. A hrozně to uklidňuje takže když se na začátku ptal jak já relaxuju tak já relaxuju s knížkou a třeba i na sluníčku, protože mám krásný takový brejličky, který mě nedělají. Když je sluníčko, tak oni jsou jenom takový, jenom tmavý ano. skla. A jak ty máš taky takové jako slabou ličký ty obroučky, ano. tak já jsem i opálená potom. Já si čtu a ještě jsem i opálená. Na, to je že Na co na všechno nemusí myslet herečka, <laughs> že když si čtu, aby potom byla krásná. Jo, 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 protože já miluju sluníčko a miluju čtení. A takhle já to umím krásně propojit dohromady. No to je paráda, ale to jsem si právě myslel, že už to vidíš filmově, že už si to zpracováváš a říkáš ano. si máš taky to a to jsem zjistil, že měla třeba Jiřinka Jirásková, že někde viděla větu a nebo někdo řekl větu v obchodě a ona si ji pak jako hrecky zkoušela. Já si to zapíšu vždycky. Jsi taky takhle ano. postižená? Ano, ano. Takže jsi blázen? Ano. A dokonce palcem nechtem, abych se nerušila, tak v těch knížkách, Ježíš Mariále, ale tohle musím teda říct, jak máš nehet, tak já, když je to krásný odstavec a mohl by se mě hodit do nějaký hry, nebo vůbec jenom si to přečíst znova jako myšlenku, tak si tam takhle vyreju nechtem jako rýhu a malilinko ten růžek vohnu. A jedu dál. A pak, když tu celou knihu dočtu, mm -hmm. tak se vracím uh, tam, kde mám ty vohnutý uh, růžky. růžky, a kde mám vždycky se podívám proti světlu, kde mám ten vyrytej ten, a já si to zapíšu. To je hezká uchylka. <laughs> Ale tak škoda, že nechodíš do knihovny. Víš, abych vždycky přišel do knihovny a řekl jsem: Dejte mi štůsek toho, co měla paní Stašová. Jo. Pak bych jel jenom po hmatu a jenom ty vyrytý místa, zřítka, co budu číst zbytek. Rovnou, když mi to předkousala, ať si přečtu to, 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 kde je Rejha. A ještě mám uchylku jedno. No radši půjčím peníze než knížku. Já knížky hrozně nerada půjčuju, protože já si to musím vždycky napsat a pak vždy, to je zajímavé, že vždycky musím ty lidi, kterým tím, tu knížku půjčím, tak si o ní musím zase říkat. Takže já jim ji radši koupím. To je ne. Co všechno se nedozvíte v blízkých setkáních. Takže prosím vás, přátelé, kamarádi Simony Stašové, pro prachy si zajděte, ale knížku z ní nedostanete. Pokud teď vznikl někomu z posluchačů apsťák a říká si, já ji musím vidět v brzku. Buď to si může pustit svůj oblíbený film s tebou, anebo na tebe zajít kam. Tak říkala si Abíčko, novinka s Láďou Frejem, s tím budete jezdit i po vlastech českých. Shirley Valentine samozřejmě, kam se na tebe přijít podívat. Tak tyhle ty dvě představení jsou v divadle ABC. Ano, Kde kde tě Teď se tváříš tak úžasně dramaticky, to je nádherný, ano. Prosím vás, podívejte se teď na nás. To, to je úplně jako. Prosím vás, nepouštějte si filmy a přijďte do divadla. Je. je to naživo. No je. Může se stát cokoliv, což je to nádherný. A přijďte taky hlavně do divadla Ungelt na no. letní scénu. Tam hrají tři představení, dohromady tam mám, myslím, že asi devět kousů. 9 devět jako e, večerů a hraju tam s Petrem Nárožným, poslední ze žhavých milenců, to je rozkošná věc. Petra Nárožnýho já miluju, my to teda míváme hodně vyprodaný, protože samozřejmě s Petrem, když člověk někam přijede, no tak to je prostě, to je jak s mojí mámou. <laughs> těch, těch, lidí, jako je Petr Nárožný, není moc, protože on hmm. je opravdu náš vlasta Burian. Jo jo. jo, jo, je bezvadný. Potom mám drobečky z Perníku, ty taky hrajou v divadle Ungeld na letní scéně, a to je zase život Judy Garland a Lízy Minelli. To je vlastně inspirovaný, Neil Simon to napsal jako inspirace těchhle těch dvou, vlastně taková ženská, která se vrací z protialkoholní léčebny a zachraňuje jí, ale velmi vtipným způsobem její dcera. Miluju to představení. A pak máme tam ještě vězeň na druhé avenue, to taky hráli před náma geniální herci, jako je Jack Lemon a Annie Bancroft. No tak já nestřílim, nestřílim nízko, já střílím vysoko a já to hraju s Kamilem Halbichem. Mm -hmm. Tak to je divadlo Ungelt letní scéna a tam se hraje krásně a je to příjemný a myslím, že tam taky budeme mít vyprodáno. Ty je to příjemný pocit dostat se co by herečka do stádia, že už vlastně těm divákům může být úplně jedno, na co jdou a řeknou si, hele, máme lístky na Stašovou, když to ne. hraje ta Simona, je to dobře. Ne, mám ti na mysli, jestli je dobrý vybudovat si to jméno a mít tu jistotu. Je to ten závazek, o kterým jsem mluvil, to, kdy mě by se svíral žaludek, ale že... že už si nikdo neřekne, hele, a ona je, v čem, v čem ona hrála? Jo. jo. to je ta cena té bohdalky, jo, tak to Mít víme, jak... kredit u diváků. Tak. Jo tak já cítím, že mám kredit u diváků, to je ohromně milý, to mám za tu dobu vybudovaný, ale ten kredit můžeš velmi lehce ztratit. To se nedá nic dělat ty lidi dneska, když si zaplatí lístek, který není zas tak laciný, no tak chtějí kvalitu. A stačí jenom jednou Věřím tomu. Stačí jenom jednou, že řeknou, mm, ono už to není takový, ona už ta Stašová asi není taková, jak ono, jak jsme ji vidí vidívali dřív." Takže ten, jak bych řekla, ten závazek vůči lidem je právě to, že já si vybírám tak kvalitní texty, který mě samotnou tak bavěj a baví a bavíme to pořád dokola to opakovat. A pokaždý je to trošku jiný, protože pochopitelně pokaždý já mám trošičku jinou náladu. Text je stejný, ale jednou jsem rozvernější a jednou jsem, jak bych řekla, hlubší. Mm -hmm. A takže párkrát, když někdo na mě přijde, tak řekne čověče, dneska to bylo úplně jiný. A to jsem to viděl. Já jsem říkal, no to je bezvadný, tak to mám radost, že vlastně ti dávám v jednom textu možnost prožitku mnohonásobně jinýho. To mám z toho velkou radost. Milí posluchači, jestli chcete zjistit, jestli Stašová je pořád ještě ta stará dobrá Stašová, máte jedinou šanci, jděte se na ní podívat. Víš, co mi leží v hlavě? Když jsme v toboganu vysílali devadesátiny maminky Jiřinky, tak byl mým hostem i Vojta, vnuk, tvůj syn. Ano. A já jsem se ho ptal, jak to bere, jako babičku, jako herečku, maminku, jako herečku a ptal jsem se u babičky, jestli byla nějaká role, kde ji nemá rád, kde se jí třeba bál a tak podobně. U babičky si to nevybavil, já jsem čekal třeba nespritelnou tetu nebo mm -hmm. tak, ale říkal jako kluk. Máma měla jednu roli a tam jsem se jí bál, ale Aha. nespomněl si, co to bylo. To když vůbec... se tě mohl bát? Já si myslím, že to byly nějaký čarodejnice. Já jsem se jich nadělala spoustu v pohádkách. Ne. A když byl malý, tak prostě neměl mě rád v těch negativních rolích, jako, každé, jako, ne. má, jako samozřejmě každý syn mámu. A tuhle mě povídá mami natoč zas něco jako pelíšky. Mm -hmm. Buď tak hodná a natoč něco takového, protože ty pelíšky my mi milujeme. Což je nádherný, že vlastně generace, já jsem ho měla v 41. Vojtu, takže já jsem vlastně, když jsem to tak řekla, já jsem si porodila svoje vlastní vnouče. Jo, ale je to pravda. Jo, a mě hrozně těší, že třeba jemu se právě pelíšky moc líbí i jeho uh, helence. A Myslím si, tak vlastně to bych mohla říct, myslím si, že teď jsem natočila náhodně mě Jirka Vejdělek e, vyzval e, v únoru a řekl, nechceš se mnou natočit komedii, jednu z hlavních rolí. A já jsem říkala, bože můj, já nemám, co, já nemám do čeho píchnout, prosím tebe, to je ohromný. Takže jsme s Jirkou Lankmajerem a s Aničkou Fialovou e, jsme natočili, jmenuje se to něco na zub, komedie. A musím říct, že e, Dalo by se říct, že něco mi to připomnělo jako takovou pelíško, pelíškovskou maminku, takže doufám, že tomu Vojtíkovi udělám radost a takových pelíškovských maminek bych si zahrála ještě víc, to je no pravda. Je, je, to prosím i za nás, za diváky. Ano, no. ano. Ne, těch rolí bylo hodně, ale já jsem si myslel, kde se tě třeba mohl bát, že třeba zvláštní role byla a tu já... Mám v hlavě Přítelkyně z domu smutku. Tam se no, hrála zvláštní babu. Pozor. Mamča vlastně taky, že jo? Ta no tam ano, koučastu. tam jsme hráli v obě. To nebylo strašidlo žádný, mm. ale kdo jednou zkusí, nechce jinak. Kdo Ahoj. jednou zkusí, nechce jinak. Aha. No ano, to byla, to byla vlastně eh, taková eh, ve vězení holka, hmm. která milovala holky, hmm. a, ale byla to hrozně pozitivní byla ženská. Byla taková všeobjímající. Všeobjímající ne, no, tak... a já mám tyhle ty... Eh, ženský a vůbec e, tyhle lidi, který mají nějaký jak bych řekla takovou jako e, smutek v sobě. Mm -hmm. Já je mám hrozně ráda. Yeah. A já si v sobě ten smutek taky nesu a právě proto vždycky na všechno se dívám z toho humorního hlediska. Když má člověk v sobě smutek, musí to překonat a jít humorem na to. To je to, to co je. jsme a to je to krásné, co my češi máme v sobě a jsme zase na začátku. Proto si tady. To je slovo, který potřebuje my Češi slyšet. Proto tě miluji jako pindruši. Pamatuješ si, kdo probudí je, pindruše? Pindruše, Tam jste měli ty klobouky. Ano, ty klobouky a já tě miloval i v ženě za pultem, když tam kradla ten Aidam. Ale... <laughs> no jo. Je, hele, máme posledních pár vteřin. Řekni mi tu moji větu nakonec, jak mi vždycky říkáš, to u té trouby, víš, z pelíšku, Je před obědem. Jak, jak to tam bylo, jak ona říká, mami, co by... Po... To zas bude rajská. Co vidíš? Kuře? No tak vidíš. <laughs> já tleskám. Ano, ano. Yeah. Ne, tak to takovýhle role, když mi někdo nabídne, protože ty rozsevají pozitivní věci, protože těch negativních je strašná spousta, takže já vás posluchači zdravím a rozsevejte radost, protože vás za to budou mít lidi rádi i ve mně se teď probudil rozsévač. Simona Stašová, tady u nás v blízkých setkáních. Měj se krásně, hodně zdraví. Ty taky, Alešku, měj se krásně. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.